teďka Dál. už jsem ten řádek sesat. Tak ten pod tím. Tenhle. Mhm. M, A, S, A. Masa. M, A, S, A. Masa. Tam je A na konci. Ne. M, A, S, O. Maso. M, E, L, E. Mele. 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 Tady. Mhm. Teďka tohle. Mhm. A, S, O, L, I. Asilí. So. Solí. Pod tím. Co? Pod tím. Co mám přijít? Tohle. Haha. M, A. Mama. M, A. M, A. M, E. M, A. Ma, A. Má. Mama. Teďka tohle. Mhm. M, I, L, A. Ta. M, I, L, U. Milu. A co teďka? Tohle. Mhm. M, I, L, A. Mila. Mila. Mhm. Co teďka? M, S, E, sila. Ale houby. S, E. Se. S, E. Se. S, A, M, A. Sama. L, I, S, A. Sila. A dáš. Sila. Teďka. Jaký řádek? To není síla. To je Pa. lísa. Lísa. Lísa.